Kde to jsem? Je, tady to dneska vypadá, ale úplně jinak. Jsou tady stolečky a ty stolečky jsou prostřené. Je, že by tady byla hostina. Nebo že by dnes někdo slavil narozeniny. No to ne, to by tady byly balónky a výzdoba. Je, tak já nevím. Je, nenapadá vás, kde bych mohl být, děti? Cože? Cože? Je tu nějaký nápis? A jo, už to vidím, restaurace u Káji, tak to je jasný, jsem v restauraci. Kája a Fambláček. A ještě háček. Ahoj holky, ahoj kluci! Chodíte rádi do restaurace? Doufám, že ano, protože se právě v jedné restauraci nacházíme. Nejsme ale jen tak ledajaké restauraci. Jsme v mojí restauraci, v restauraci u Káji. Jú, a co tady budeme dělat, Kájuško? No přece si budeme hrát bambuláčku. Ty budeš můj host a já tě budu obsluhovat. No to je bambulkozní, už se nemůžu dočkat. Tak si pojďte hrát s námi! Hrajeme si na restauraci. Je, to je ale pěkná restaurace. Jo, ale no co pak si dám dobrého? Už mám veliký hlad. Je, kručí mi v bříšku. No tak kde je ten číšník? Nějak mu to trvá. Dobrý den, vítám vás v restauraci u Káji. Budete jíst? Je, dobrý den, no jistě, už mám obrovský hlad. Dobře, tak tady máte jídelní lístek, vybírejte a já za chvilku přijdu. Děkuji. Páni, no tady ale mají velký výběr, tak co si to dám, k pití si dám Coca-Colu. Ne, tam je strašně moc cukříků, to je moc sladoučka, to ne. Ne, ale tady mají limonádičky, citronovou, je malinovou, mátovou, bambulkovou, jo. Je, tak to nevím, co znamená, to se budu muset zeptat paní servírky. Máte vybráno, nabídnu vám něco k pití. Ano, paní servírko, já bych se chtěl zeptat, co je to ta bambulková limonáda? Bambulková limonáda je specialita naší restaurace. Jedná se o limonádu plnou vitamínů a ovoce. Vitamínů a ovoce? Jú, tak to si prosím dám, paní servírko. Dobře, takže jedna bambulková limonáda. Ano. A jídlo máte vybrané, nebo budete potřebovat ještě chviličku? Ještě chviličku, prosím. Dobře, tak já vám zatím přinesu to pití. Jak se bambulková limonáda v mojí restauraci připravuje, nikomu neříkám. Jedná se totiž o tajný recept. Protože jste ale moji kamarádi, tak vám tento tajný recept prozradím, abyste si mohli limonádu doma připravit i vy. Budete tedy potřebovat půl sklenice jablečného džusu, sklenici sodovky, šťávu ze dvou citronů, krystalový cukr a ovoce, mandarinky, pomeranče, jablka a hrozny. Vezmeme si mísu, do které nakrájíme ovoce. My už ho tady máme nakrájené a teď do mísy přilijeme šťávu z citronů. Teď sodovku. A teď jablečný džus. A nakonec přidáme dvě lžíce cukru. Celé to hezky zamícháme a dáme vychladit do ledničky. A teď chvíli počkáme. Máme tady pro vás bambulkozní soutěž! Soutěž o ultrapísek Kája Bambuláček! Vyfoťte se s naším ultrapískem a fotku společně s vaší adresou nám pošlete na e-mail soutěž@kawaiiproduction.cz. Je úplně jedno, kde se s pískem vyfotíte, jestli doma, na koncertě nebo třeba v prodejně Bambuleči Sparkis. My přesně za měsíc vybereme 3 vítěze, kteří náš ultrapísek získají. Ale pozor, to není vše.
Kromě písku vítězům pošleme i náš zápisník, tričko a podepsanou fotku. Tak se určitě zapojte. Pokud byste ultrapísek chtěli už teď, můžete si ho koupit na www.lollipopstore.cz a v prodejnách nebo na e-shopu Bambule a Sparkis. Přejeme všem hodně štěstí! Je, tak co si dám k tomu jídlu? Je, mají to samé dobroty. Je, rajskou s knedlíkem. Guláš, je smažený sýr s hranolkama, borůvkové knedlíky, no já nevím, co si mám vybrat. Je, že bych si dal smažený květák, ten mám rád, ale ten jsem měl včera, tak ten si dám zas jindy. Takže bych si dal svíčkovou, ne, svíčkovou to budu mít k večeři, tak tu taky ne. Je, nebo kapra se salátem? Je, toho asi ne, toho si dám zase o Vánocích. Ne. Jú, už to mám, špagety, já si dám špagety, mňaminky, mám vybráno, ale kde je ta servírka, už mám žízeň a pořád ještě nepřinesla tu limonádu. Bambulková limonáda se nám vychladila, takže můžeme podávat. Vezmeme si naběračku a limonádu nabereme do skleničky. Přidáme plátek pomeranče na ozdobu a nějaké pěkné brčko. Tada! A bambulková limonáda je na světě! Bambulková limonáda pro vás. Je, děkuji. Ta vypadá bambulkově. Vždyť je taky bambulková. Už víte, co si dáte k jídlu? Ano, paní servírko, dám si špagety, prosím. Dobře, jedny špagety. A polévku budete? Je, a jakou máte? Kuřecí vývar. Jú, to bych si asi měl dát, co? Jak se říká, polévka je grunt, kdo jí nejí, ten je špunty. No, a to já přece nejsem, takže si dám polévku. Dobře, takže si píšu i polévku. Bude to vše? Prozatím ano, děkuji, paní servírko. Dobře. A já si zatím dám tu úžasnou limonádičku, než mi přinesou polévku. Ta je výborná, opravdu bambulková. Kuřecí vývar, dobrou chuť. Děkuji. To je dobrá polévka a je tam mrkvička a nudle. Je, děti, polévku určitě papejte, je totiž moc dobrá. A tahle byla obzvlášť dobrá. V restauraci u Káji mají dobrou polévku, doporučuji. Už se nesou špagety, jak vám chutnala polévka, všechno v pořádku? Ano, byla vynikající. To jsem ráda, dobrou chuť. Mňam, to bude dobrůtka špagetky. Mňam. Je, to je velký kus, to je špaget. Mňam. To byla taková dobrota. Mňam. Jo, ale já jsem se tak napopal, že snad prasknu. Tak jak vám chutnalo? Výborné, děkuji. Budu vás všude doporučovat. Děkuji, dáte si ještě kakao a dezert? Je, dal bych si moc rád, ale už bych se přejedl a nebylo by mi dobře. Takže dezert si dám zase někdy příště. Můžu zaplatit? Dobře, bude to celkem 185 korun. Tady máte účet. Dobře, tady máte 200 korun. Těch 15 korunek si nechte, ty jsou pro vás. Děkuji, přijďte zas. Určitě přijdu. Naschledanou. Naschledanou. A my se jdeme podívat na vaše úžasné obrázky. Krásný obrázek nás dvou s Dalmatýnem pro nás namalovala šikulka Eliška ze Zdětína. Další nádherný obrázek s námi se sluníčkem, mráčkem a zmrzkou parádně namalovala 8letá Moňa Morová. Tenhle úžasně barevný obrázek se moc povedl šikulce Aničce Wagnerové. Tento bezva obrázek, na kterém jsme zase my dva, nám poslala 3letá Natáška ze Slovenska. Moc hezký obrázek plný bambulek pro nás namalovali naše další kamarádky Šarlotka a Melinka. Překrásný obrázek plný písmenek nám poslala úžasná bambulka Verunka. Parádní obrázek s námi, duhou a srdíčky krásně namalovala 5letá Dianka z Holešova. Tento bambulkozní obrovský obrázek, na kterém nám to moc sluší, nám poslala 4letá Ninuška. Skvělý obrázek, na kterém jsme potkali pandu, nám poslala 6letá Nikolka Sobotkova. A jako poslední tady máme krásný obrázek, který jsme dostali na naší bambulkové show od Elišky. Moc vám děkujeme! Chceš i ty vidět svůj obrázek v našem videu? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše obrázky!
A to už je pro dnešek všechno. Doufáme, že vás hra na restauraci bavila. No to je přece jasný, že bavila. Že jo, děti? Budeme moc rádi, když nám dáte lajčík a kliknete na červené tlačítko odebírat dole pod videem, aby vám žádné nové video neuteklo. Uvidíme se zase příště. Mějte se bambulkově. Ahoj!